co jsem vyrobila na Vánoce. Co to je? No, to je girlanda, jako takový ozdobný závěs. Je, a jak jsi to udělala, to je pěkný. No prostě s papíru a nůžkama. Jestli chceš, naučím tě to a můžeme vyzdobit celý dům. No, proč ne? Půjdeme k tobě do pokoje. To bude hrozně pěkný, všude tyhle závěsy. Co to je? Já se na to vůbec nemůžu ani podívat, to je hnusný. To tady chcete teďka všude pověsit? No, celý dům tím vyzdobíme. Julian tomu vůbec nerozumí, vůbec neví, co je pěkný. No tak mě to teda hrozně baví, pojď, ještě vyrobíme pár. Tak, takhle to poskládáš sem a tam a pak něco odstříhneš. Tak, to jsem udělala a teď to rozbalím? No, přesně tak, roztáhni to. Je, to je pěkný. No, to si vyrobila skvěle, Emo. To koukáš, Pio, viď? Všechno tady vyzdobíme. A i tvoje akvárium. Co děláte? Ahoj, mami, my něco vyrábíme. Je to na Vánoce? No, přesně tak, chceme nazdobit celý dům. No, to je skvělý nápad, já jsem ještě nestačila vůbec začít. No, a zítra už máme první advent, tak si budeme muset pospíšit. Jo, mami, tak toho vyrobíme spoustu, ale budeme potřebovat klid. No, tak jo, tak si to užijte. A já teda budu dole, kdybyste mě hledali. Ty jste teda ale opravdu ve vánoční víli. Tak já půjdu do sklepa a možná, že tam najdu ještě něco, z čeho budeme moc naše girlandy vyrábět. A já jsem našla tuhle růžovou lepící pásku. Z toho můžeme nastříhat proužky nebo hvězdičky a vyzdobit ty girlandy. To bude úžasný. To myslíš vážně? No to jsem si mohl myslet. Taková hnusná barva. Ty vůbec nemáš žádný ponětí, jak by to tady měl člověk vyzdobit. Podívej, Emo, co jsem našla. Tuhle lepící pásku, není to pěkný? Je, a to můžeme teda ještě udělat spoustu úplně jiných věcí. Teď tady toho máme spoustu. Tak už můžeme začít trošku rozvěšovat. To vypadá pěkně tady, viď? Moc pěkný. No a i se to hezky hodí k tomu zelenému. Tak, já to nalepím ještě tady a máme už vyzdobený celý schody. A kde budeme pokračovat? No tady to vypadá opravdu pěkně, vypadá to jako stromečky. No, tak já myslím, že se do toho taky pustím. Já jim teďka ukážu, jak dělá člověk pěknou vánoční výzdobu. No, ale kde najdu všechny ty věci? Tak, tohle potřebuju. Tady pěkná vánoční kaluš, aby každý věděl, že jsou Vánoce. No, to vypadá už jako pořádná vánoční řeka. To bude o hodně pěknější než ty jejich pitomí dekorace. A co bych tak mohl ještě udělat? A já mám nápad. S nářadím se nemusí jenom pracovat, může se tím i dekorovat. Třeba tyhle zahradní nůžky v květináči. To vypadá opravdu dobře. No, ale ještě něco chybí. No, samozřejmě. Tohle vypadá opravdu dobře. Pár žic, pár nožů. No, to musím ale opatrně. Jak bych to mohl pojmenovat? Juliánovo příborový řetěz. Na venku ještě najdu pár listí. To tady rozprostřu a bude to úplně jako venku. A kdyby tak sněžilo, mohl bych přinést sníh. No, tak já musím říct, že to vypadá úplně skvěle. Já jsem z toho úplně nadšený. A tady je můj vlastní moderní vánoční stromeček z talířů a z lahve. A co bych tak mohl udělat s těmi židlemi? No, ty by mohly takhle zůstat, nebo ne? Juliane, jak to tady vypadá? Co to tu děláš? Proč je to takový chaos? Ale mami, co prosím? Ty vůbec nevíš, co jsou pěkné dekorace. Podívej se, to je úplně mistrovský dílo. Tady je to úplně umělecký dílo. Ale proč se tu takhle rozlil tu limonádu a ty příbory a ty židle? To je prostě jenom chaos. Tak tady vyvěsíme ty další. Co se tady stalo? Tak já už jsem doma. Jak to tady vypadá?
Stalo se něco? Vykrali nás? Vy nemáte vůbec ponětí o tom, jak se dekoruje dům na Vánoce. Juliáne, tohle mají být dekorace? A naše dekorace ti připadají hnusný? Tady to vypadá, jak kdyby spadla bomba. No, tak se podívejte na tyhle papírové věci. Odkud je máte? Z popelnice? Vypadá to úplně pitomně. Já toho kluka spustím 5 minut z očí a takhle to tady vypadá. No já tomu nevěřím. Ale já tomu nerozumím, proč to takhle leží ty židle. Ale když na ní se má sedět, nebo ne? Tati, pozor, pozor! Tady stojí vánoční stromek, ty ho nevidíš? Ještě to celý převrátíš. A tohle jste se ani nevšimli, že jo? Koukejte. Viděli jste to? Ani jeden z vás nepochválil moji výzdobu. A je to o hodně lepší než Hanky a Emmy. Co to má vůbec být, ty papírové věci? Oh, my jsme chtěli ale vyzdobit kuchyň. A teď je to akorát nepořádek. No, tak teď se zase potvrdilo, že co si člověk neudělá, to nemá. Já ty vánoční dekorace radši udělám sama. No to si myslím, že bude lepší.